Vítejte v červenci a léto budiš pochváleno. Červenec nebude už co do intenzity tak drasticky turbulentní, jako byl červen, respektive ta intenzita bude možná podobná, ale ta frekvence se nám sníží. To znamená, že ty vzestupy a pády budou stejně hluboký a vysoký, ale už nebudou tak častý, alespoň chvíli nám to vydrží. V tom červenci je to v podstatě nahoru, dolů, nahoru, dolů. Skončíme tím špatným. Jinak si pro nás připravil spoustu zajímavých přesunů planet. Máme fůru planet retrográdních, o tom si řekneme. A vlastně teď vám povím, máte v té psané části, z čeho jsem vlastně vycházela. Já začnu novoluním, protože jestli jsem to dobře stihla, tak dneska je novoluní. To novoluní bude v raku a je to vždycky příjemný novoluní, přestože dochází k částečnému zatmění slunce, ale nebo dokonce úplnému, mám dojem, ale to je úplně jinde. Ačkoliv spousta astrologů na to bere zřetel, tak já si myslím, že to zase až takovej problém u nás nebude a že se nás to nebude tak týkat. To znamená, že já hodnotím nadcházející novoluní v raku jako víceméně skoro pro všechny pozitivní. Teďka vám vysvětlím to, z čeho jsem vycházela v té psané části, kterou jsem vám připravila, a jak nám tam vlastně ty planety pochodujou. Druhýho současně, tedy pravděpodobně dneska, se nám přesouvá taky Mars do Lva a vzhledem k tomu, že zítra se nám přesune Venuše do Raka, tak vlastně ten přesun toho bojového Marsu vlastně do toho energeticky nabitýho Lva na sebe vezme takovou jemnou podobu tím, že Venuše nám hnízdí v Raku. To znamená, že my vlastně veškerou tu energii, kterou nám dá ten Mars ve Lvu, budeme investovat do pomoci druhým, do pozitivních věcí pro sebe, ale i pro druhý. Můžeme páchat různý charity a podobně, ale v zásadě by tohleto období až do nějakého 8. mělo být i s ohledem na postavení Jupitera strašně příjemný. To je vlastně ten první hup nahoru, kterým v podstatě teďka začínáme. Abychom se dočkali zhruba 8. se šupu směrem dolů a že bude pěknej. Protože tak, jak nám vlastně ten Jupiter, Venuše, Saturn, Uran, jak nám přáli až do toho 8., kdy jsme mohli dělat naprosto cokoliv a můžeme zažádat o zvýšení platů, můžeme si promluvit s partnerem, prakticky všechno by se mělo odehrávat v takovém příjemném duchu, s hledáním těch nejlepších pozitivních východisek, tak, aby všichni byli spokojeni, všichni budeme šťastní a podobně. Tak nám kolem toho 8. ty planety připraví ten první sešup směrem dolů. A stejně, jak to bylo intenzivně pěkný do té chvíle, tak to může být velmi intenzivně náročný. Zapomeňte, že máte šéfa, pokud nechcete jít žebrat, zapomeňte, že máte partnera, pokud na něj nechcete vzpomínat. Já bych tak jako až do 17. udržovala základní životní funkce a vůbec nic nedělala. Já jsem to koncipovala do toho 17. z toho důvodu, protože ačkoliv tyhle ty náročné aspekty budou končit kolem 15., tak my máme před sebou 16. ještě strašně náročný úplněk, který bude v Kozorohu. A ten úplněk je za částečného zatmění Luny. A ta Luna vzhledem k tomu, že to je vlastně planeta emocí, citové oblasti, vědomí a i podvědomí, tak všechny tyhle ty věci, které pod ní patří, plus ještě ty věci, které zahrnuje postavením tam, kde je, v kterém znamení, to znamená Kozorov, to je ta pragmatická oblast, tak všechny tyhle ty věci, které my můžeme v tom soukromém životě prožívat, jsou vlastně jako kdyby přes ně někdo přetáhl nějakou, jsou neprůhledný, jsou těžko odhadnutelný. Já doporučuji vůbec jakoby v téhle době hlavně neuzavírat obchody vzhledem k tomu, že je to v tom Kozorohu, je tam ten Saturn a ještě tam dobíhají v podstatě ty náročné aspekty. Nepouštěla bych se do citových výlevů,
berte všecko s rezervou, protože ta polozatmělá nebo částečně zatmělá Luna plus ty aspekty, které tam jsou, plus to, že je ta Luna v Kozorohu, tak už samo o sobě je náročný. Takže nedělejte si ze života peklo, jsem chtěla říct. Takový to obvyklý český slovo. Nedělejte si ze života peklo a snažte se na to koukat s nadhledem, protože hned 19. nás to zase vystřelí nahoru směrem do těch pozitivních, do toho pozitivního tam nahoru, kde už ti bohové přichází ty mísy hojnosti, a to v tomhle tom případě až do v podstatě 27. by opravdu mohlo být o penězích, o výhrách, u některých znamení to taky, já jsem to tam napsala, o nabídkách, ať už k sňatku nebo nějakých pracovních, jednoduše je to velmi pozitivní období, kdy zase můžete jít zařizovat, kujte železo, dokud je žhavý, choďte po úřadech, všichni vám vlastně půjdou vstříc, protože vy se budete chovat úplně stejně, jo? To není o tom, že každej je tím vlastně postižený v uvozovkách, ale samozřejmě každé znamení, u každého znamení to na sebe bere částečně jinou podobu, i když je to třeba i velmi podobný. A pak už zase následuje sešup, my to máme v tom červenci vlastně nahoru, dolů, nahoru, dolů. A poslední 4 dny červencový budou velmi nároční, já bych dokonce řekla, že náročnější než ty dny mezi tím 8. a 15. 16. červencem, a náročnější o Uran, který to je vlastně jako když odbrzdíte lokomotivu, takže vemte si ty náročné aspekty plus ten Uran, který tomu dává takovou tu nespoutanou, nezadržitelnou, jako když vám ta odbrzděná lokomotiva se řítí z kopce někam na něco. Pokud budete ty poslední 4 dny pojedete na dovolenou, třeba dávejte si velký pozor na té cestě, nerozčilujte se, zkuste se soustředit, i když to s tím aspektama toho Marsu neúplně půjde, tam Jupiter ve špatném postavení, tam Neptun, tak zkuste si na to aspoň dávat pozor, když to budete vědět, a pokud cestujete do lokalit, kde by se dal očekávat i třeba společenský problém, tak se prostě neplahočte ty poslední 4 dny někde v nějakej kolem nějakého uskupení lidí, nechoďte do kostelů a do mešit a podobně. Stejným způsobem se samozřejmě může zachovat i klima, a to jak tady, tak i jinde, a my víme, že my jsme ještě jakž takž v mírném pásmu, takže jinde to na sebe může brát ty podoby i o něco horší. Samozřejmě, že tak jak nahoře, tak dole, takže jak v přírodě, tak i v našich soukromých životech. Jednoduše si dávejte ty poslední 4 dny pozor, dávejte na sebe pozor, jinak já hodnotím ten červenec jako v zásadě pozitivní měsíc, protože prostě já si najdu ten sluneční paprsek a tam si někde poskakuju v tom slunečním paprsku, a když přijde to negativní, tak už se těším na to, jak přijde potom to pozitivní. Doporučuji, dělejte to taky tak a vydržíte i těch pár dnů, který můžou být, řekněme, hodně komplikovaný. Tak, já už se těším s vámi. Ne, ještě jsem vám chtěla říct, máme retrográdní Jupiter, máme retrográdní Saturn, máme retrográdní Neptun, Pluto i Merkur. To znamená, že nám 5 planet vlastně couvá, a my víme, že to, co ta planeta obhospodařuje, to při tom zpětným chodu jakoby může tahat z minulosti a znovu nám to předkládat, řekněme, ke kontrole. Takže se vám může během měsíce stávat, že jak v tom pozitivním období, tak v tom negativním se vám můžou buď to opakovat stejné věci, problematické, nebo v tom pozitivním můžete dostat odměnu za něco, co jste v minulosti udělali a třeba už ani neočekáváte, že to bude mít nějaký efekt, a nebo nám samozřejmě můžou chodit i lidé z minulosti, můžeme se s nimi znovu setkávat. Pokud někdo spáchal něco protizákonného, tak vzhledem k tomu, že je tam retrográdní Saturn, tak by to bohužel se odrazilo do té reality, a pokud si myslel, že na něho už nikdy nedojde, tak při tom zpětném chodu toho Saturna, notabene v
jeho postavení domovským, tam, kde je, a je velmi přísnej, já jsem zákon, tak on to z té minulosti vyhrabe a prostě to tam naservíruje. Tak, a teď už doopravdy, mějte krásný červenec, užívejte si prázdniny, užijte si dovolenou a já se s vámi těším zase v srpnu. Ahoj, a prostě nádhera.